Dobrý den, vítejte u dalšího týdne mobilně, tentokrát s Filipem a Martinem. Martine, vítej. Ahoj. A mimochodem, my jsme přestali v titulcích týdne mobilně počítat ty epizody, tak já jsem to zkusil takhle zpětně a dneska je 577. Je docela pravděpodobné, že za těch 12 let se někde stala nějaká chyba, tak jestli máte přesnější počty, tak nás můžete opravit, ale my jdeme na hlavní novinky. Tak hlavní novinkou toho týdne byla určitě tisková konference Sony, která představila tři nové telefony. Nejzajímavější jsou vlastně modely 1 a římská trojka a 5 a římská trojka. Oni to vlastně dosud představili tak nějak přesazené populárci s tím, že jednička byla jako velký a špičkový a 5 menší a trošku méně. Špičkový. No, ta výbava většinou podobná, spíš o to, že ty telefony byly postupně, že něco vykrývali jedním telefonem první půlku roku, pak druhý přišel většinou na podzim, když byla IFA ještě před koronou, tak takhle většinou to pokrývali a teď ty telefony představili naraz a to hlavní, co teďko mě lákadlem, je fotoaparát. Je to vidět už na té tiskové zprávě a bylo opravdu těžké se tím probrat, protože oni tam probírají technologii za technologii, vysvětlují, v čem je to super a opravdu to vypadá jako telefon pro fotonačence, pro geeky, kteří opravdu si chtějí s tou fotkou pohrát. Samozřejmě, když nechcete, tak jenom budete mačkat tlačítko, necháte všechno na automatice, ale když to chcete posunout dál, tak s telefony Sony byste měli mít možnost. Nejvíc nás tam zaujal zoomovací objektiv. Ano, ten teď poprvé v telefonu, že má 2 stupně zoomu, protože se tam ta optika vlastně přibližuje a oddaluje. Ty odčočky vevnitř tím pádem je schopný dosáhnout buď 70 mm nízka nebo 105, což je zoom 3x a 4,4, takže si můžete vybrat. A není to 10, jako už jsme třeba viděli u některých telefonů, ale asi se dá předpokládat, že o to kvalitnější ta fotka bude, když to s tím zoomem nepřehánějí. Mě tam zaujalo to, že na tomhle mobilu, nebo na těchhle mobilech, už spolupracovala divize Sony Alpha. A tam se v minulosti u Sony vnímal hodně velký dluh, že to je firma, která vlastně vyráběla fotomoduly pro další špičkové smartfony po celém světě různých značek. Ale i když se ten stejný foťák dostal do telefonu Sony, tak to tak nějak jako pokulhálo. Ten postprocesing nedokázali to nějak dotáhnout a už v té minulé generaci, v té dvojkové generaci, už to vypadalo dobře a dá se předpokládat, že v té trojkové generaci to bude ještě lepší. A ještě taky, aby ne, když mají to know-how ve firmě, jasně, tak by byla škoda ho nevyužít. Akorát bude trvat, než si to vyzkoušíme. No, dnes si to představili už teď v dubnu, ale očekává se, že na český trh a vůbec jako do Evropy přijdou asi až někdy v průběhu léta, což je docela pozdě. Ceny bohužel ještě neznáme, ale typujeme, že asi nebudou úplně jako líbivý. I když má Sony své špičkové know-how pod svojí značkou, tak pořád tady ty mobily nesou optiku značky Zeiss a to je taky trend, o kterém jsme mluvili už několikrát v poslední době, bylo hodně slyšet o partnerství OnePlus a Hasselbladu. A v tomhle týdnu přišla spekulace o Samsungu. Samsung údajně někomu chystá u nových Galaxy S22, nebo jak se budu jmenovat, teďkom, jako měl iPhone třeba senzorickou stabilizaci, tak to vlastně bude mít Samsung údajně taky a přičkal s kým jako to vyvine a takový to jméno, který ještě jako chybí těch fotografických firm, který není obsazený, je Olympus. Zatím to není nikde potvrzení, jsou to jen zákulisní spekulace, ale třeba to tak jako dopadne. Třeba to dopadne. A poměrně zajímavé pnutí bylo i kolem fotoaparátů Apple, ale spíše to něco, co by nešlo úplně hned do produkce. Zkrátka, Apple má patent na ovládání iPhoneu pod vodou. A mě tam zajímalo nejvíc to, že vlastně co se začaly dělat vodotěsné, respektive voděodolné telefony, tak vždycky ty výrobci jako varovali cíleně. Není to prostě podvodní kamera pro potápěče, nedělejte to cíleně, když už ten telefon namočíte, tak ho vypláchněte čistou vodou, aby prostě neutrpěl. Není to kamera pro potápěče. A Apple teďka udělal patent na to, že budou mít ovládání iPhoneu pod vodou. Tak ono to není úplně jednoduchý, protože když dáte telefon pod vodu, tak tím, že to vlastně funguje na principu vodivosti, tak vlastně se potom nejde skoro nic mačkat na tom displeji. To, co u mě dobře, takový ty odolný telefon jako Caterpillar, který to má všechno jako tlačítkama, tam to funguje, ale
většinou iPhoneu, když se tohle to dělalo, tak tam vím, že v soudíroce se na to dělají i kryty takhle na podvodní focení, který to vlastně tady to odfiltrujou, ale dosud to nešlo. A teď Apple to chce udělat, že si prostě pohrá s tou citlivostí toho displeje pod vodou, aby to šlo ovládat. Dokonce tam řeší věci, jaký je ten telefon v loupce, aby podle toho nastavil expozici a takovýhle jako věci, co tam v tom patentu jsou jako přiblížený, ač teda jako nevím, jestli hloubka má vliv na to, když v nějakém brčálu se někde potopí. A... Já si myslím, že hlavní parametr je, jestli se koupete v českém brčálu, nebo jste prostě v Karibiku, kde je ta voda čirá, ale OK. Ale tak si budete moc natáčet pod vodou třeba ryby. Jasně. Pojďme trošku změnit téma. WhatsApp měl docela zajímavou bezpečnostní kauzu teďka v týdnu. Já jsem si vždycky myslel, že abyste se nabourali do nějakého takového systému, když to je jedna z nejpoužívanějších aplikací na světě, takže potřebujete mít nějaký jako skills, musíte být hacker, musíte něco umět navíc. Ale u WhatsApp tentokrát stačilo znát číslo. Třeba já, když budu znát telefonní číslo Martina, což znám, tak já můžu vzít svůj telefon, nainstalovat do něj WhatsApp a nacvakat tam Martinovo číslo. Že zkouším přihlásit k tomu účtu. A WhatsApp udělá to, že pošle potvrzovací SMS-ku. Pošle ji Martinovi, Martin zvedne telefon a řekne si, co to je za nesmysl, pošleš to dál. Já to tam zadám chybný kód, nevím, jestli se to opakuje ten proces, že ti asi těch kódů přijde několik. A důležitý je, že ty nemáš jako nějak možnost reagovat, na něco kliknout a na odkazu dát do systému vědět, že tohle jsem nebyl já, tenhle požadavek jsem nevznesl já. A já když na tom svém telefonu zadám ten požadavek chybně 3x, 5x, nevím, jak to tam přesně bylo, tak ten účet se na 12 hodin zablokuje. Takže ani Martin ten svůj účet nesmí používat. Ale tím to nekončí. Já, když budu chtít být hodně škodolibej, tak napíšu e-mail na podporu WhatsAppu, napíšu, že jsem ztratil telefon a že prosím o zablokování účtu. A oni to udělají. Respektive výzkumníci, bezpečáci, kteří na tenhle problém upozornili, tak to tak udělali a WhatsApp jim opravdu vyhověl a ten účet zůstal zablokovaný. Mě jako fascinuje, že jako napíšeš e-mailem prostě WhatsAppu, tady to telefonní číslo zablokujte, nebo že se odcizilo a že oni to prostě udělají, že nežádají jakoby nějaký ověření, nebo vůbec jako proč můžeš psát mail, protože třeba do WhatsAppu se e-mailem vůbec jako nepřihlašuješ tam. My jsme se na to právě ptali odborníka, který v OK systému vyvíjí Babel App, což je firemní aplikace, která právě se zakládá na tom, že jako zdrávám se říct dokonale zabezpečená, protože dokonalého nic není, ale ta bezpečnost by měla být na jiném levelu. A on právě říká, že je úplně jako absurdní u služby, která nemá to telefonní číslo, ten účet svázaný s e-mailem, tak vůbec nějak jako reagovat na ten e-mail. Jo, v článku nám právě popsali, jak by to mělo vypadat, že ta SMSka, která přijde ze systému tobě s tím potvrzovacím kódem, takže by měla nějak umožnit reagovat, aby ty zdal vědět, že vlastně nechceš, že ten požadavek nevzešel od tebe a tohle tam chybí. A jen tak mimochodem pan Filip Filipovič nás upozornil na to, že třeba ani Signal, který je taky braný jako bezpečnější platforma, takže třeba ověřování nových uživatelů, že pro ně dělá nějaká jiná firma. Takže už je to takové trošku pochybné, co se tam kde děje, že dvě firmy si předávají nějaké informace, že už ta bezpečnost je narušená. Tak doufám, že jsme nás tady nenabádali k nějakým nekalostem. Já jsem o tom přemýšlel, o etice vlastně celé téhle věci, když vlastně jsme v článku vyzradili úplně triviálně jednoduchý návod. Jednak si myslím, že by se o takovýchto věcech mělo mluvit, protože potřebuješ nějak ten WhatsApp donutit reagovat, aby problém vyřešili. A za druhý si myslím, že když už přišla ta světová publicita, takže ten WhatsApp aspoň začne reagovat v tom smyslu, že když to někdo zkusí a přijde ten e-mail, takže na něj nebudou reagovat tímhle způsobem. No. A že jako v řádu dní vymyslí nějaký systém, který bude fungovat. Nic jdeme dál teď k Apple, protože to, co se tady čeká už několik týdnů, odkládá se to, táhne, tak už to víme, bude Apple Keynote v dubnu, 20. dubna, vlastně příští úterý, 7 hodin večer. Čekalo se, až přijde to oznámení, vždycky je to taková velká událost, když ty primární, ty prestižní novináři v Americe začnou dostávat ty pozvánky a začnou je pouštět na internet. A teď je to trošku nuda, protože vlastně se na apple.com/events, nebo jak je to adresa, tak se prostě objeví nové logo a pod tím je čas, kdy bude vlastně online událost, protože to zase bude čistě jenom online událost, nebude se nikdo nikam zvát. Takže to byla trošku nuda, trošku to zpestřila Siri, která to prozradila o pár hodin později. Pár hodin.
dřív to udělali. Jediný zpestření, který tam je, tak když na tu pozvánku, na to apple.com/events přijdete z iPhoneu, tak můžete kliknout na to logo a... Pustí se nám v rozšířené realitě taková animace té pozvánky, ale musím říct, že tentokrát to byla tam mě trošku nuda, že si s tím moc jako nevyhráli, že asi nevěděli moc co s tím, ale kreativita se cení. Aspoň trošku navíc něco tam je. A Apple byl zajímavý v týdnu ještě jednou na Novém Zélandu a to vlastně nebyl Apple, to nebyl vlastně Apple. Samsung. To byl Samsung, který si otočil vlastně, tak jako vystřelil se z Apple, kdy na iPhonech si můžete stáhnout aplikaci, na to iTest, nebo aplikace, má to webová stránka, kterou si můžete stáhnout jako webovou aplikaci na plochu telefonu. Spustíte to a vlastně se vám celý iPhone převleče do Galaxy telefonu, včetně grafiky, aplikací, zvuků a všeho. A vlastně uživatel, který má do teďka iPhone a třeba neví, jak funguje, jak vypadá v prostředí Samsungu, tak si může vlastně vyzkoušet to jejich One UI 3, vidí, jak to vypadá, že to je podobný, vyzkouší si ty funkce a třeba může uvažovat o přejití na jinou platformu. Jak když jsem viděl první ty titulky tady o tom iTestu, tak jsem právě myslel, že to je jako skin na iOS, a pak jsem si říkal, že takhle převléct iOS vlastně není možný, takže ono je to opravdu simulace v té aplikaci, třeba když si prohlídnete SMSky, tak se tam nepracuje s vašimi skutečnými daty, jsou tam nějaká demo data, je tam tak vidět fotoaparát. Chlubí se tam tím, že na telefonech od Samsungu si můžete zahrát Fortnite, což na iPhoneu stále ještě nejde. A ty jsi říkal, že je to jako legračně míněná záležitost. Já si myslím, že to je opravdu jako součást nějaké vážně míněné kampaně Samsungu, jak přetáhnout iPhonisty na svoji stranu. Zajímavé je, že to pustili na Novém Zélandu, možná je to pilot, možná jestli tam pochytají nějaký feedback, vylepší aplikaci, vyzkouší si to, že to pak rozšíří po celém světě. Jo, ale bylo to vtipně udělané, mně se to docela líbilo. Jo, je to jako překvapivě funkční, že, tam, že to není jenom jako video, který byste pustili a tam by se něco dělalo. Jsou tam různé interaktivní vtipky, narážky právě na Apple, je to hezký. Tak, ještě jednou zopakuju, že bude Apple Keynote, dívejte se, v úterý... 7 večer, úplně klasický termín. Ještě jsme nezmínili, co tam bude. Bude tam patrně nový iPad Pro a další velký hit nechám na Martinovi, protože to je Martinův nejoblíbenější produkt a Martin už nám ho slibuje rok a půl. Je to Apple AirTag. Taková ta klíčenka, no všichni víte už, co to je, víceméně hledání ztracených věcí, si to může připnout, to vám to něco najde. Uvidíme, snad už konečně. No. Snad. V týdnu zase přišly domněnky, které zase jako rozbily, že by Apple představil ten svůj AirTag, protože oni vlastně pustili služby třetích stran do Find My. Jo, takže když máte třeba kolo, ve kterém je čip integrovaný, tak můžete své kolo hledat přes Find My. A zase z toho někteří vyvozují, že Apple nepředstaví ten svůj AirTag, někteří jiní, že ano, že teď tam pustila služby třetích stran a teď se přidá Apple i se svým produktem, takže uvidíme v úterý, určitě se dívejte. A to je pro dnešek asi všechno. Díky za pozornost, příští týden, naviděnou. Naviděnou.